Daj. Jo, je to poté. Ty vole, za to je synu, ne? Co jako, kdybys měl keč, tak bych si tam neměl. No neměl, vole. Tak si dádej, vole. Ty vole. Za mě nebudu smát. Ty žde, já nemám. Jo, jsem plout. Vole. Tak ty vole, všechny spotky jsem si vyžral já, ty krávo, vole. Ty si to nezaslouží. Jsi spodek, vole. Spodek teď já, Ty vole, teď tě rozumíš. Kolik kde, jo? Podvod, vole. To je, tady je